Zároveň zdraví vás Vince a Charles, ten je za kamerou. A teď jdem pro Péťu a pak jdem za Ondrou na Febrifest, Awesome Fest na Moravu. Říkám k Brnu a tam budu točit Aftermovie z festivalu. Bude to fucking awesome. Chceš Speed Tigra? A co to teda chtěla? Herbifest. La Morafa, The Charles nám ukázal správnou cestu, protože na Morafě má fucking kusy.